Čaute, parčmeni a parčmenky, jsem jmenuji Mr. 55 a já vás vítám na dalšího videa z hry NHL 09 ze sezóny Out Extra Ligy. Budeme hrát asi třetí zápas a teď nevím proti komu. Zase kouknem. To asi znojmo. Tak jdeme. Ano, znojemští orly. Tak a jdeme rovnou na to. Si pohodlí a připravte se na akci. Hlásí se vám Robert Záruba a Petr Vichnar. Čeká nás divoká bitva mezi Zlínem a Znojmem. Petr Leška, Jiří Dopita, střední útočník Znojma, Igor Murin, náš brankář, nebo brankář Zlína, Jiří Trvaj, brankář Znojma. Tak jo, tak jdeme na to. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování vyhrává Zlín. Přihrávka zachycena. Tvrdý konec. Puku se zmocňuje Znojma. Vypálil puk. Rachůnek. Cílí puk na bránu. Hamrlík. Vstřelil pořádnou ránu. Leška má kotouč. Předvádí kanonádu. Puk si bere. Znojma. Ve středu. Vystřelil z voleje. Udržel puk moc dlouho. A máme tu hazování. Hazování vyhrává Znojmo. Jeden na jednoho. Tělovka na branku. Z bodu pro hazování. Jeden na jednoho. Ajej, horní tyč. Trefil přesně a máme tu první gól dnešního zápasu. A je tam. Miroslav Okal. Byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zpracovat a poslat puk do sítě. Ty krása, 1-0 pro R.I. Okna Zlín. To byla nádherná střela, nádherná akce. Prostě golman neměl šance vůbec. Potažka. Střílí na bránu. Tvrdě střílí z přihrávky. Trvaje. Skvěle chytil puk do rukavice. Puk bude za chvíli ve hře. Rychle vystřelil puk. Dát svému soupeři náskok o dvě branky takhle brzy, to bych jim nezáviděl. Dobrá práce brankáře. Jsme připraveni na hazování. Hazování vyhrává Znojmo. Ještě to schytal. Zlín získává puk. Zachytil puk. To nebyl plánovaný. Na puk se vrhl Mojžíše. Tak. Pálí na bránu. Oh. Posádko. Perfektní práce. Murin. Stojí sám před rankou. Tam nikdo není. Jeden na jednoho. Míří a rychle střílí. Procházka. Rychlá střela na bránu. Potom získává Zlína. Jdeme na to.
Drátala. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Přes střed. Dost dobrá klička, obránce neměl šanci. Rozočí ponechává výhodu. Tvrdě střílí z přihrávky. Bude vyloučen za crossček. Hradek Procházka, 2 minuty za crossček, no. Jde na trestnou lavičku. To ani netřeba komentovat, to byla jasná. To byla jasný crossček tohle. Zlín má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí udržovat jednoduchou taktiku. Mířit na branku ve chvíli, kdy mají v útočném pásmu hodně mužů. Pálí tvrdou střelu. Nechal si puk pro sebe. Tady vidíme, jak skoro odletěl, jednak zemský. Rozočí je připraven hodit puk. Střílí puk na bránu. A díky tomuto zákroku golmana jsou před koncem první třetiny stále na dosah vyrovnání. Rozočí bude vylučovat, je vyloučen, zahražení nahrazení. Ale tak, Lubomír Rosátko 2 minuty, nahrazení, nahrazení. Z jeho strany nebylo úplně čisté, teď o tom může přemýšlet na trestné lavici. Já bych řekl, že tohle bylo čisté docela, i když jako, no, OK, tak. Hazování vyhrává Znojmo, Růžička. Pálí, střela zastavena před brankou. Střílí, trvaj, odrazil kotou. Musíme zvýšit ještě tlak. Na konci první třetiny aspoň ještě. A tam. Martin Lucka, krásný gol. Golman vůbec neměl šanci tuhle střelu chytit, Roberte. Byla to přesná a tvrdá rána. Jo, vůbec neměl šanci. Aslin bere o 2 branky. Tím se dostávají ke konci první třetiny do vedení o 2 branky. V tuhle chvíli je zápas jejich. Klaxon troubí, třetina je u konce. 2-0 je současný stav a čeká nás pauza. Tak, první třetina ve vztahu 2-0. Nádherný 2 góly. Řekl bych, že ty 2 góly jsme si zasloužili. Tady vidíme, jak krásný. Tam hodně mířil k té tyčce jako hodně, protože viděl, že byl k té blížší tyčce, tak to dal k té zadnější. Útočíme, hodně útočíme, což je hodně vidět a taky jsme na tom docela dobře, bych řekl taky. A tyhle ty útoky, ty nebyly jako nic moc. Jako obrana jako hodně působí taky. Znemští to, jak útočí, tak brání. Snaží se nějak jak bránit, tak i útočit. Tady tohle jako nebylo úplně čistý. A tady 4-4. Nádherný gól. Tak, k první třetině už jako nic moc vám říct nemusím. Bylo to náhodou. Pro každý tým je zásadní, jak se projeví hned lepší. Na začátku třetiny. Jsem zvědav, jak to teď dopadne při prvním hazování. Hráči se sjíždějí na vhazování. Hazování vyhrává Pslín. 1-1. Povedlo se vyšťouknout puk. Pičánka. Zachycená přihrávka ve středním pásmu. Necháme. Prudce pálí. Procházka si odpíkal trest a jeho tým je díky tomu v přesile. Tvrdý konec. Zlín s pukem. Vystřelil z voleje. Taková škoda. Mohlo to být 3-0. Střílí puk na bránu. Zákrok trvá. Zákrok trvá, jo.
Se opět začíná. Hazování vyhrává Znojmo. Posádko si odkroutil trest a jeho tým je opět v plném počtu. Hamrlík má puk. Střílí puk. Trvaj zabránil gólu a drží moc dlouho. Marek. Specialista na hru na modré čáře. Chvata. Nejenže tou svojí skvělou střelou často skóruje, ale jen svou přítomností na ledě budí respekt. Rozhodně se nevyplatí ho podceňovat. Horní tyč! Puk letěl mezi diváky a zápas se přerušuje. Znojemský tým se málo tlačí před soupeřovu branku. Měli by posílit svou ofenzívu a začít střílet na soupeřovu klec, jinak se gólu nedočkají. Hazování vyhrává Znojmo. Kvátal si bere kotouč. Pálí! Trvaj! Chytá puk holí! No, to nebylo spíš vypálení. Získává Zlína. Hrman Pšurný. Pálí jako zděla. Obránce zastavil celu. Haman má volnou cestu. Ajej, horní tyč. Puk vyletěl mimo hřiště. Teď Murina úplně to zastavila horní tyč. Nebo měl taková velké štěstí. Zlí dává signál pro vhazování. Hazování vyhrává Znojmo, ještě to zpytal, Beroun, střílí, Murín, odrazil puk, Padělek, a dává gól! Wow. Zhruba v polovině utkání jsou po zarušeném obranku. Roberte, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Ale to byl nádherný, no. Ale nebyl nikdo chránit, tam nebyl nikdo, kdo by ho bránil. A chyba obrany. Zlín začíná ztrácet svou výhodu. Pořád ještě vyhrává o jeden gól, ale dobře víme, jak snadno se to může změnit. Dobrý obraný zákrok. Pohlsti, Perouna, šance, skvělý postřeh, Murín. Murín, dobře, ještě že ho tam máme v té brance. To. Znojemský tým ajaj. Pod kontrolou. A máme tu offside. A offside. Připravují se na vazování. Hazování vyhrává Zlín. Ve středu. Dělovka dává gól! A je tam! Máme tu dvoubrankový náskok a za námi je přibližně polovina druhé třetiny. Ten puk letěl tak rychle, že ho skoro nebylo vidět. Takovou střelu bych nerad chytal. Tak ten byl hezkej. Lubomir Osádko, krásný gól. Už jeho druhý v téhle sezóně. Jsem zvědav, jestli teď nepoleví. Dvoubrankové vedení by mělo posílit sebevědomí, ale ne způsobit lehkomyslnost. To fakt ne, no. Aj. To se trošku nepovedlo. Tvrdý korec. Puk si bere Zlína. Pálí z voleje. Potom získává Zlína. Obral soupeře o puk. A vidíme únik. 2-1. Zákrok. Murín. Znovu rána od Posádko. Posílá prudkou střelu. Svoboda. Má kotouč. Offside. Offside. Zaujali pozice a jsou připraveni na buly. A kotouč zůstává na holi Lešky. Tvrdě střílí z přihrávky. Leška. Offside, no. A máme tu hazování. Rachunek. Pálí z voleje. Já je škoda. 1-1. Posílá puk na branku. Zastavil přihrávku. Kalšik vcela. Znovu zásah. A bere puk přes modrou čáru do útoku. Střílí puk na bránu. Jareš. Svoboda. 1-1. Dobrý, ještě že dobře bráním. Mokrejš. Vystřelil z voleje. Škoda. Se dostává ke kotouči.
říkáš na tohle hráče? Není to zlé, jedna střela, jeden gól. Uvidíme, jestli se mu podaří dotáhnout to na dvě střely a dva góly. Možné to je. Uvidíme, no. 2-1. Tvrdě střílí z přihrávky. Potom získal Pláška. Obrana blokuje střel před rukou. Neuvěřitelná klička. Pálí. Posádko. Celelpu. Haman. Posílá puk dál. Znechal puk pro sebe. Tomuhle borci stačilo pár pokusů a protlačil puk do branky. Když chceš být svému týmu užitečný jako útočník, musíš se soustředit na to, aby spálil tak rychle a tak často, jak jen dokáže. Slyšeli jsme klaxon končící druhou třetinu, stav je 3-1 a následuje přestávka. No, tak, chci říct na tuhle třetinu. Dostali jsme gól, ale taky jsme jeden dali. Takže vlastně třetí třetina 1-1 na góly. No. Takže celkově 3-1. Není to zlé, ale teď se tlačili víc a dali gól. Což se jako... Tady tahle ten tady jako nebránil vůbec. A tam byl vlastně gól. A tady tahle ta dělovka. Ta byla nádherná. Prostě neviděl přes něj. Neviděl přes něj, kam to letí přesně. A tak. A poslední třetina, nevím, jak to za chvíli začíná. Já nevím, jak to říct. Prostě bylo to úžasné. Blastik. Klín si drží puk. Jo. Nosek. Kaška. Přihrávka zachycena. Jaj. Jaj. Střílí puk na bránu. Pičánek byl naražený na mantinel. Do pita. Posílá puk dál. Puk získal. Hamrlík. Tak jdeme na to. Aha. Pálí z voleje. Pičánek. Rozhodčí ponechává výhodu. 2-1. Vystřelil z voleje. Rachunek. Půjde ven ze hřiště. Zahákování. Rachunek. Ivan Rachunek. 2 minuty zahákování ve spuku. A jo. Tak tenhle způsob hry mu na dobré pověsti nepřidá. Moment, moment. To nebylo vůbec nic. Teď P potrestal P bezdůvodně. Má před sebou další přesilovku. Tu první promrhali, tak jsem zvědavý, jestli to teď dopadne lépe. Zachytil puk. Jeď okala, jeď. Aj. Aj tam, Kal, pojď. Pálí puk na bránu. Trvaj, drží puk, než zazní píšťalka. Zlín předvádí parádní akci, bruslí jako o život a díky tomu mají hru pod kontrolou. Mají výjimečný talent. Vědí, jak si najít dostatek volného prostoru a správně ho využít. Hazování vyhrává Znojmo. 2-1. Erat to umí teda jako. Já viděl, že Erat to fakt umí. Vystřel z voleje. Hamrlík. Hezky. Rychlá střela. Další pokus. Pokus se zmocňuje Zlína. Dělovka na branku. Znojemský tým má teď za sebou 2 neúspěšné přesilovky. Střílí na bránu. Skvělý zásah. Murin je za brankou. Tvrdě střílí z přihrávky. Zlín má kutouč. Přenechal puk soupeři. Posílá puk rychle dál. Zblokovaná střel. Erat jede s pukem. Zachytává celu. Rachunek. A vede puk do útočného pásma. Vypálil dělovku. Neprošlo to, zblokovaná střela. Haman.
Skra. Cílí puk na bránu. Je volný, pálí. Potom čískává Ana Murín, zabránil gólu. 2-1. Cílí prudký puk a tohle taky chytil. Procházky. Demel se zmocňuje puku. Střelil puk zleva za brankou. Demel. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přijel přes čáru. Bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Zlín. Vrací se za svou branku. Vcelel puk. Záhorovský přebral puk. Trvaje. Podržel puk. Tenhle klub dneska vstřelil jeden gól a zásadním způsobem svému týmu pomáhá při útočení. To je pravda, Petře, a pro každého hráče je velká vzpruha, když si připíše bod. Pálí na bránu. Trvaje. Předvádí krásný zákrok lapačkou. Jareš. 2-1. Pálí jako zděla. Posádko se zmocňuje kotouče. Ztrácí kotouč. Nasadil svěžnou ránu. Padělka. Máme tu další střelu. Zákrok. Murín. Zachycení přihrávky ve středním pásmu. Cílí puk na bránu. Prudká rána. Zcela zastavena před brankou. Tvrdý pád. Puku se dostal. Hamrlík. Dělová střela. Z křídla. Kopita. Cílí puk. Zprava. Rozhodčí je připraven hodit puk. Je furt prázdná branka. Můžem dát. Hazování skončilo úspěchem pro Kubiše. Rychle pálí a blokuje střelu. Perfektní práce. Jaj. Vystřelil. Haman. Střílí. Minul branku, to není možný. A je to tam. Tak jo, super, udrželi jsme to. Miroslav Sokál. Zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště. Byly to fakt dobrý střely, ale teď v té třetí třetině se nestalo jako nic zvláštního. Teď jsme nějak víc jako bránili a zároveň útočili, což pro nás bylo neutrální víc. Tady vidíte, že měli víc, taky hodně šancí, ale Murin jako chytá dobře docela. A myslím si, že to bylo fakt úžasné. Tak tady vidíme ještě střety, vhazování, čas v útočném pásmu, trestné minuty, přeslové hry a úplně dole třetiny. Jak jsem říkal, ty třetiny byly to náhodné. Ještě tři hvězdy tohoto zápasu. Třetí hvězda Martin Lucka, druhá hvězda Igor Murin, s 22 zákrokama, což ocenuju fakt toho našeho brankáře. A Miroslav Fukal, první hvězda tohoto zápasu. Jeden gól, jen asistence, to se mu dneska fakt povedlo.
Ještě se kouknem na další zápasy, kdo s kým hrál. Tak. Ústečtí Lvi prohráli s Třincem 4-3. Litvinov vyhrál proti Slavii 2-1. Plzeň vyhrála nad Pardubicemi 2-0. Sparta vyhrála 4-3 nad Kladnem. A 4-3 vyhráli, a teď nevím kdo, s Českými Budějovicemi. No. A příští video budeme hrát proti Ústeckým Lvům. Takže děkuji, že jste se dívali, bylo to super zase. Máme 3 výhry, oni mají 2 výhry, 1 prohru, takže bude to úžasný zápas. Děkuji, že jste se dívali, bylo to úžasný. Budu rád za každý like. Pokud se vám video líbilo, či nelíbilo, nebo chtěli byste nad tím něco změnit, tak mi napište do komentářů co. A kdo ještě je nemá, to je u mě odběr, tak dole je odebírat, tak to zmačkněte. A pak ještě ten zvoneček, na to taky klikněte, aby se vám zobrazili, co jsem teď třeba jako nahrál. Takže ještě jednou děkuju a čau.